Nikdo nechce soutěž. Máš tam ty kadílka. Ujej. Ne, je to na nic. Hlasovala jsem za tebe. Za mě? Já jsem hlasovala pro. Jo, určitě. No. Ale já si to nebudu dělat. Co máš za problém? Nic. Tak už se tady tak chodíš. Čekáš už na těch ksicht, jo? Možná. Ježíš. Kam to strkáš? O co se snažíš? Budou červíci další, vidíš na mě, pokráčko červí. Ne. Au. Ne? Ne. Mám si vzít? Jo. Tak si vezmu červíci. Takový dobrý, černý. Nebo to bílý. Co jsme viděli pod tím kamenem. Hofišku, uj. Co jsme viděli pod tím kamenem. Uj, na to nějak nemám chuť. Ne. Dej mi to, Olizana, nebo. Já kouknu na lípko. Já jsem psala. Ty natáčíš. Ne. Ne, já čekám na ten ksicht. Že mě to nenapadlo. Já čekám na ten ksicht. Jo, já. Ono jo? Já vím. To ti věřím. No tak mi nevěř. No? Čekáš taxi? Jo. Tak, takže mě to hnedka nedá. Jo. To je hrozný s tebou. Jsi o čem mluvit moje lípko? Jo. Já dám nový vzkaz. Já to jenom ještě. Super. Kašlu na Ke ně. mně se dívat nemusíš. Díky bohu. Já tam nic nemám nového. Žádný fotky jako z postele jsem tam nedala. No, co? Kecáš? Nic? Víš čo? Ale tady vypadá tak míromilovně. Kdo? Tára. Teď to dám 4 měsíce. No a? Tak je šílená. Strašidlo. Na to profilové fotce. Spadne. A jsem dá se známit, třeba to nejde. Se mnou. To bylo zajímavé, teď. Počkej, teď schválně.